teď to kde na mě. Takže čau lidi, dneska jdeme natáčet Češi vs Cigáni. Tak jdeme na to, na Češi. Lidi, no urazte se, jako i my Češi vs Cigáni, jakože Češi, normálně Češi, jo. Takže se neuražte. Dejte like, odběr. Hej, kluci, musíme mít potichu a mám fušky. Takže šoupejte. Hej, ale jak pro balkon zase moc bojím. Ale šoupejte, máma. Měl pak možná ty Cigáni, ty černíci. Jo. Potichu. Jo. A co zaspíváte? Krystián, ať si roboha, a nebode. Hej, kupí, jdeme uklad, jdeme něco čornout. Jdeme něco čornout. Na komory, na komory. A kam je to koda? Ty kotis mi na rohu. Ne, jako nás ho takhle. Ok, tak já zvolím klukem. Takže tady natáčíme. Ne, do mámy, jo? Což to nebude?